den, tak ještě jednou vítám všechny, kteří se rozhodli s námi strávit následujících asi tak 60 minut. Moje jméno je Lukáš Mikšíček a budeme se bavit na téma, jak na OpenShift. Tématem tohoto webináře je teda představit zaprvé, co je OpenShift, jak vám může OpenShift prospět ve vašem IT a jakým způsobem Red Hat Learning a EduTrainings vám mohou pomoci v tom naskočit do tohoto vlaku OpenShift a Kubernetes. Obecně vlastně dneska se začínají stávat mainstreamem v nějakém enterprise IT, to znamená získává to na popularitě a určitě je dobře o tom něco vědět. Předpokládám, že mnozí z vás taky budou chtít tuhle technologii nasadit. To znamená, očekávám od vás nějaké otázky na téma, co by vás mohlo víc zajímat a podobně. Takže na začátku bych rád představil společnosti, které pro vás ten webinář chystají. Je to EduTrainings a Red Hat Learning. Já jsem certifikovaný instruktor Red Hatu, to znamená, pokud byste se rozhodli využít našich služeb, tak se s nějakou pravděpodobností setkáme právě na kurzech OpenShiftu. EduTrainings neposkytuje jenom kurzy, které se týkají technologií Red Hatu. Jsou tam k dispozici vlastně další možnosti, technické kurzy, soft skills kurzy a jazyková výuka online. Vidíte, že nabídka je opravdu pestrá, nicméně dneska se budeme bavit hlavně o jednom konkrétním produktu firmy Red Hat, a to je Red Hat OpenShift. Co se týká soft skills kurzů, já nevím, jak moc z vás je na netechnické pozici, ale i když já jsem tedy si pravověrný ajťák, tak už jsem se přesvědčil, že i o tom, jak pracovat v týmech a jak vlastně dodávat produkty, je znalost, kterou je potřeba ovládat, a není od věci se občas nechat poučit někým, kdo se v tom vyzná. No a jazyková výuka dneska, když musíte komunikovat online, je podle mě ještě důležitější než předtím, takže pokud byste se cítili nesmělými v jazykových znalostech, tak vám s tím také rádi pomůžeme. Teď k tomu, jakou strukturu bude mít náš webinář. Budeme se bavit vlastně o tom, jak se nasazují kontejnerizované aplikace. Podíváme se na začátku na to, vlastně na čem je celá ta technologie založená, to znamená, půjdeme od spodu, jak v Linuxu fungují kontejnery, jak se kontejnery dají vlastně používat pomocí příkazu podman, co je to Kubernetes a jak vlastně to funguje jako nadstavba nad těmi jednoduchými kontejnery a jaký vztah má Kubernetes a Red Hat OpenShift, protože tohle je věc, která často vlastně nebývá úplně zřejmá. Ukážeme si několik jednoduchých příkladů, jak se nasazuje aplikace klasicky, jak se nasazuje v kontejneru a jak se nasazuje na OpenShiftu. A na konci jsem připravil jednoduchý přehled toho, jak vlastně vypadá portfolio kurzů, které se týkají těchto technologií a jsou nabídce EduTrainings a Red Hat Learning. Takže podrobněji podíváme se na kontejnery, podíváme se na ty příklady a tak dále. Na konec jsem vyhradil asi tak 10 minut na vaše dotazy. Ty dotazy můžete psát do chatu a já se pokusím na ně odpovědět nebo přímo zareagovat tím, že vám ukážu, jak se vlastně ty věci dělají přímo v OpenShiftu, pokud to bude časově možné a technicky možné. Takže první věc, které se budeme věnovat, jsou kontejnery a kernel, tedy Linuxový kernel samozřejmě.
Ten důvod, vlastně, proč používáme kontejnery a proč kontejnery jsou tak populární, spočívá v tom, že chceme dobře využívat své zdroje, to je jedna věc. A druhá věc je, že chceme dělat co nejméně chyb při nasazování. To znamená, co se týká té alokace zdrojů, chceme mít nástroje, které nám dovolí co nejjemnějším způsobem řídit alokaci zdrojů, myslím, CPU, alokace, paměť, storage, síťový přístup a tak dále. Od toho prvního přístupu, kdy vlastně pokud jste chtěli izolovat aplikace, tak jste používali různý hardware na různé aplikace, jsme se dostali k virtualizaci, kdy virtualizujeme celý operační systém. Tam už je možné dělat jemnou alokaci, dynamickou alokaci prostředků a tak dále. Co je tam problém, je, že vy vlastně potřebujete jednu instanci operačního systému pro každou aplikaci, kterou byste potřebovali izolovat, a to je zbytečné plýtvání prostředky. Takže kontejnery jsou logickým pokračováním této snahy a kontejnery poskytují dostatečnou izolaci aplikací, tak aby se navzájem neovlivňovaly, a současně nevyžadují zvláštní instanci operačního systému. To znamená, režie té izolace jednotlivých aplikací je menší v porovnání s režií například virtualizace. Ten obrázek, na který se díváte, má vysvětlit, proč vlastně potřebujeme ty aplikace izolovat, proč potřebujeme, aby běžely v nějakém odděleném prostředí. První věc je, nechceme, aby běh a případné chyby v těch aplikacích se navzájem ovlivňovaly v tom smyslu, že spadne aplikace A a aplikace B ji bude následovat. To je jedna věc. A druhá věc je, že různé aplikace mohou vyžadovat různé konfigurace operačního systému, různé knihovny, které potřebují pro svůj běh, a v nejhorším případě obě potřebují stejnou knihovnu, ale v jiné verzi. Díky tomu, že použijeme kontejnery, tak taky vlastně oddělujeme ten životní cyklus aplikace od životního cyklu toho operačního systému. Takže to je další výhoda toho, proč používáme kontejnery. Technicky kontejnery v Linuxovém jádře neexistují. To, že něčemu říkáme kontejner, je náš pohled na věc. Z pohledu kernelu jsou to velice dobře izolované procesy. Takže když nastartuju kontejner, tak v rámci toho kontejneru můžu mít jeden a více procesů, a ty procesy potom vidí to svoje prostředí, jako kdyby opravdu běžely na oddělených strojích. Znamená, vidí jenom proces IDs procesu, který patří do toho jednoho kontejneru. K tomu, aby tohle mohlo fungovat, se používá vlastnost Linuxového kernelu, které se říká namespaces. To znamená, já rozdělím ten jeden Linux na množství jmenných prostorů, a v rámci těch jmenných prostorů spouštím procesy, a ty procesy vlastně vidí jenom to, co je uvnitř toho jmenného prostoru. Ty namespaces se dají aplikovat na procesy, storage, síťování a tak dále. A další věc je, že aplikace, které běží na stejném stroji, si mohou konkurovat ve spotřebě zdrojů. Zase se jedná o paměť, CPU a tak dále. K tomu, aby bylo možné vlastně spravedlivě rozdělovat ty zdroje a zabránit tomu, aby si nějaká aplikace monopolizovala všechny zdroje na operačním systému, se používají takzvané control groups nebo C groups, které zase dovolují zvlášť definovat alokace CPU, alokace paměti, alokace dalších zdrojů, jako je IO bandwidth a tak dále. Takže pomocí těch control groups já můžu rozdělit ty jednotlivé zdroje pro různé kontejnery.
Další věc, která tady není úplně zmíněná, je zabezpečení. To znamená, my chceme, aby ty kontejnery navzájem se neviděly, aby neměly možnost sdílet nebo přistupovat k datům, které se nerozhodli sdílet a tak dále. Takže navíc k těm namespaces a cgroups se většinou používá ještě SE Linux nebo jiná podobná metoda pro mandatory access control. Takže tohle je vlastně technicky, jak fungují kontejnery. Existuje několik typů kontejnerů, respektive tak, jak se to vyvíjelo, tak vzniklo několik typů kontejnerů, ale ten vlastně hlavní nebo největší boom kontejnerů nastal tehdy, když firma Docker vlastně definovala ten princip a ty jednotlivé součásti celého toho systému. To znamená, vy můžete pomocí nástrojů pro management těch namespaceů a control group tak dále, si vyrobit vlastně vlastní kontejner, ale je to složité, dlouho to trvá a ten management těch kontejnerů pak vlastně nefunguje moc dobře. A aby to fungovalo dobře, je potřeba, aby to bylo co nejjednodušší. Takže první věc, kterou Docker vlastně tam do toho celého principu přinesl, jsou takzvané container image. Já nevím, jak to přeložit do češtiny, většinou se říká container česky a pak image anglicky. Container image je v podstatě file systém, který ten container bude používat. Ten file systém je read-only a skládá se z několika vrstev. To je další věc, kterou vlastně Docker přinesl do té záležitosti, a to je, že ty container image nejsou monolitické, ale skládají se z několika vrstev, což zaprvé šetří místo, protože vlastně container image musíte dostat na lokální stroj předtím, než z toho spustíte kontejner. Díky tomu, že to je vrstvené, vy můžete jednoduše přidávat věci do těch imidží a dělat si vlastní imidže. Takže v tom příkladu, který si budeme ukazovat, tam máme web server. Ten web server někde existuje jako container image, ale vy máte svoje data, které má prezentovat. Takže my si budeme ukazovat, jak vlastně zkombinovat vlastní obsah s tím softwarem, který je ve formě container image k dispozici. No a tím, že ty vrstvy existují jako oddělené entity, tak vy na ně můžete navzájem odkazovat. To znamená, v podstatě každý kus, každá ta vrstva na tom vašem systému bude jenom jednou. Všechno ostatní jsou, řekněme, něco jako linky ve file systému. Aby tohle fungovalo, tak je potřeba mít nějaký takzvaný overlay file systém, který dokáže kombinovat vlastně file systém z těch několika vrstev. A každý kontejner, který spustíte, dostane jednu vrstvu navíc, která je zapisovatelná. To znamená, zkombinujete container image, což je vlastně jenom načtení, a aby mohlo fungovat více kontejnerů na stejných container imagech, tak vlastně dostávají svoje read-write vrstvy. Další věc je, že vy můžete jednoduše vytvářet ty nové imidže, a to sice zaprvé exportem běžícího kontejneru. Ta je to nejjednodušší, ale nedoporučuje se to, protože to je málo standardizovatelné, respektive opakovatelné, a nebo pomocí jednoduchých konfiguračních souborů, kterým se říká Dockerfile, a pak ten Docker nebo cokoliv jiného to umí zpracovat a použít. Tohle všechno vlastně je lokální záležitost, a k tomu, aby to fungovalo i jaksi na dálku, respektive aby bylo možné centrálně distribuovat ty jednotlivé image, tak existují takzvané image registries, což jsou vlastně distribuční centra, ze kterých si můžete stahovat image pro vaše kontejnery. Takže většinou je to tak, že vy vlastně nakonfigurujete to prostředí pro spouštění kontejneru tak, aby se odkazovalo na několik těch registries po internetu, a z nich si pak stahujete image, a se kterými dál můžete něco dělat. Vyrábět si vlastní jako nadstavbu na ty obecně dostupné, a nebo můžete udělat to, že vlastně si odtud budete stahovat image pro přímé použití.
Je také možné vyrobit si vlastní image registry. Typicky se to dělá tehdy, pokud vy potřebujete všechny ty standardní image nějakým způsobem upravovat. Funguje to jako cache, funguje to jako záloha pro případ výpadku, funguje to v případech, kdy máte systémy, které nemůžete připojit přímo na internet a tak dále. Takže vyrobit si lokální Docker registry není vůbec problém, existuje několik implementací a tak dále. V okamžiku, kdy teda máte container image, potřebujete ten container nějakým způsobem sestavit a spustit. Existují dva pojmy, container engine a container runtime. Není to asi úplně důležité, nicméně ten runtime je to, co potom nakonec ten container spustí, a engine je to, co ho připraví předtím na to spuštění. Tím, že vlastně Docker byl velice populární, tak vlastně se firmy, které zajímala tato technologie, rozhodly udělat z toho standard a na základě tohoto standardu potom vznikají vlastně další implementace. Ten standard standardizuje organizace, které se říká Open Container Initiative, nebo taky OCI, takže u spousty těch nástrojů, respektive u spousty nějakých dokumentací, uvidíte rozlišování Docker formátu a OCI formátu. Většina nástrojů dokáže pracovat vlastně se všemi, s oběma variantami, ale vlastně Docker je proprietární, i když tomu rozumí spousta dalších nástrojů, OCI by měl být nějaký standard. Z několika důvodů se na Red Hat produktech vlastně Docker v tuto chvíli nepoužívá. Je tam nějaké srovnání dál v těch slidech, takže si ho pak ukážeme. No a ten nástroj, se kterým budeme manipulovat s kontejnery, se jmenuje Podman. Ten Podman jako příkaz na příkazovém řádku vlastně je stejná, umí stejné věci jako Docker, i se stejnou syntaxí, takže je to, řekněme, drop-in replacement pro ten Docker příkaz. Tahle ta infrastruktura vám pak stačí k tomu, abyste si pouštěli kontejnery, abyste ty kontejnery zastavovali, abyste si vyráběli image a tak dále. Ale problém je v tom, že pokud to chcete nasazovat ve větším měřítku, tak se dostanete do situace, kdy musíte hlídat příliš mnoho kontejnerů, kdy musíte zajišťovat, že ty kontejnery mají zdroje, které potřebují, že komunikují tak, jak vy chcete a tak dále. Takže tahle záležitost, pokud byste to dělali těmi klasickými metodami pro správu Linuxových systémů, tak vám brzo přeroste přes hlavu a bude to neefektivní. Takže aby to bylo efektivní, tak vznikl systém, který se jmenuje Kubernetes, a myslím, že to původně vyvinuli u Google, a ten v sobě zahrnuje mechanismus, pomocí kterého vy vlastně definujete, co byste rádi, a on by se o to měl starat sám, a ten vámi definovaný stav by měl být schopen automaticky udržovat. To znamená, vy nepotřebujete kontrolovat, jestli nějaká služba zajišťovaná kontejnery stále běží. Od toho právě je Kubernetes a vy vlastně jenom dohlížíte nad tím, co je dobře, co je špatně, jak to funguje. OpenShift je potom, řekněme, implementace Kubernetes pro enterprise prostředí. Často, když se vlastně potřeba rozlišit, co je co, tak se uvádí taková jednoduchá analogie. Kubernetes si představte jako kernel, OpenShift jako distribuci. To znamená, Kubernetes je v jádru OpenShiftu, používá se normální upstream varianta, to znamená, nejsou tam žádné úpravy, a nad tím čistým Kubernetes je vlastně postavená sada nástrojů, které by měly lépe vlastně uspokojovat potřeby těch velkých firm pro nasazení Kubernetes. Umožňuje to velice jednoduše nasazovat aplikace, dokonce je lépe než v čistém Kubernetes. Je tam spousta věcí vlastně už přednastavených, a na co je vlastně
pamatováno o hodně víc než v těch klasických implementacích Kubernetes je bezpečnost. To znamená, v OpenShiftu je snaha o maximální bezpečnost. Nastavení, které dostanete při instalaci OpenShiftu, jsou velice bezpečné a image, které se používají v OpenShiftu, jsou zase vytvářeny tak, aby byly co nejbezpečnější. Tím se dostáváme k jedné věci, která asi v té prezentaci není, a to je vlastně za prvé, co by mělo být v kontejnerech, a za druhé, jak bezpečně pracovat vlastně s container imagemi. První věc je, chyba, které se lidi nejčastěji zapouští, je, že si představují, že kontejner je něco jako virtuální stroj. Daleko lepší analogie je, že kontejner je vaše aplikace se vším, co potřebuje, aby běžela. Není nutné, aby tam bylo něco, co dělá operační systém operačním systémem. Například, aby tam byla instalace softwarových balíků, aby tam byl nějaký debugging a tak dále. To znamená, berte kontejnery jako aplikace, které mají prostředí, které si nesou sebou, ale rozhodně se nedívejte na kontejnery jako na virtuální stroje. I když je to možné takhle používat v produkci nebo prostě v nějakém širším nasazení. Čím méně toho je v kontejneru, tím bezpečnější ten kontejner je, protože tím méně potenciálních chyb tam máte. Další věc je teda zdroj. Tím, že si stáhnete container image z nějakého registry, tak si stahujete software do svého počítače. To znamená, měli byste se k tomu chovat úplně stejně, jako když tam instalujete software klasickým způsobem. Ověřit si, jestli ten zdroj je v pořádku a zajímat se o to, co je uvnitř toho instalačního balíku. To znamená verze, opravy chyb a tak dále. Tak, tady je vlastně ukázaný, jaká je představa toho, jak můžou fungovat kontejnery. Co je důležitá věc, je, že jakmile máte hotový kontejner, ten kontejner byste měli být schopni spustit kdekoliv. To znamená, vývojář pracuje s tím kontejnerem na svém stroji a v okamžiku, kdy ta aplikace funguje a běží, pošle ho do nějakého testování, testování, stagingu a pak nakonec do produkce. A mělo by se jednat o ten samý kontejner, o ten samý container image, protože spousta vlastně testů při tom nasazení je automatizovaná a spolíhat se na nějaký automatizovaný úpravy po té, co jsem řekl, že něco funguje, není dobrý nápad. To znamená, věci, které jsou externí nebo které by měly být specifické pro dané prostředí, například různé klíče, hesla, databáze a tak dále, data, jsou většinou externí. A to je jedna z věcí, kterou OpenShift umí dobře, a to je tyhle ty externí věci, ty konfigurace, vlastně dodat do kontejneru předtím, než ho spustí. Takže to je to konzistentní. Bezpečnější izolace kontejneru pomocí container runtime, to je otázka, jak se na to díváte. Když máte virtualizované stroje, tak jsou taky izolovaný. Jediný, co je, že vás to stojí víc. To znamená, pokud důvěřujeme tomu, že Linuxový kernel se dokáže postarat o to, aby ty kontejnery byly oddělený, tak je to lepší, protože nás to stojí méně zdrojů, který na to vyplýtváme. Spolehlivá služba pro spuštění zpráv o zastavení kontejneru, zase to je ten Docker podman a tak dále. Container user space, to jsou ty namespacy, v podstatě jde o to, aby v tom kontejneru bylo všechno, co potřebuje aplikace, aby dobře běžela, a aby tam nebylo nic navíc. Docker versus podman. Docker to všechno začal a na jeho úspěchu se teďka začalo přiživovat spousta dalších firm a tím, jak vlastně ten ekosystém bobtnal a rostl, tak se ukázalo, že ta implementace, kterou zvolil Docker, nemusí být nejšťastnější. Samozřejmě Docker veřepě trval na tom, že to dělali správně a přestože dělal nějaké úpravy, tak to nebylo považované za dostatečné z pohledu komunity kolem toho OCI, takže vznikly nějaké, řekněme, konkurenční implementace celého toho principu.
Jedna věc, která se vyčítala do kruhu, je, že potřebujete víc root, abyste spouštěli ty kontejnery, to je potenciální bezpečnostní chyba. Druhá věc je, že ten Docker funguje nebo fungoval jako monolitický démon, který dělal všechno. Spouštěl kontejnery, stahoval image, budoval image a tak dále. A v některých případech vy nechcete budovat image. Například na produktních serverech nechcete, aby si nějaký útočník vlastně vyrobil svůj vlastní kontejner, image a pak to spouštěl. Jo. Tam potřebujete akorát vzít image a pustit. Takže jedna z věcí bylo, jak to rozdělit. Druhá věc je, že tím, že ten Docker měl toho démona, tak v okamžiku, kdy se odporučil démon, kdy byl nějaký problém s démonem, tak byl problém se všemi kontejnery. To znamená, je to v podstatě single point of failure v tom systému. Tohle odstraňuje například podman, který umí spouštět ty kontejnery nezávisle, to znamená, není tam nějaký ten demo, který by mohl způsobit nějaký problém, kdyby to spadlo. Umí pracovat z obyčejných uživatelských účtů, musí se to na to konfigurovat, ale je to možné. Mimochodem asi namítnete, že Docker to už teďka umí taky, ano, Docker to umí taky, ale pořád funguje jako démon. To znamená, tam, kde si pomocí podmenu spustím jako uživatel několik nezávislých kontejnerů, Docker si spustí jednoho démona, který budou obsluhovat moje kontejnery. Takže pořád tam je trošku jaksi centralizovaná záležitost. Další věc je, že podmen sám o sobě neumí buildovat kontejnery, i když má příkaz podman build. To dělá to, že spolupracuje vlastně s dalšími nástroji, o kterých se ještě budu zmiňovat. Takže podman můžete použít čistě jenom na spouštění těch jednotlivých kontejnerů, nezabírá to tolik místa a je to bezpečnější. Takže podman je container engine, to znamená, to je to, co se stará o to, aby kontejner předtím, než se nastartuje, měl všechno potřebné, se staví vlastně ten kontejner. A nepotřebuje daemon pro práci s OCI kontejnery v Linuxu, to znamená, to je ten alternativní formát. Kontejnery mohou být spuštěny jako root nebo v takzvaném rootless mode jakýkoliv uživatel. Na druhou stranu Docker je vlastně sada produktů, to znamená to, co my vidíme jako Docker příkaz, je vlastně jenom, řekněme, vrcholek ledovce, pod tím je celý subsystém, který můžete vzít vlastně od spouštění jednotlivých kontejnerů až po nějaké, řekněme, klastrové řešení. Nicméně dneska to vypadá, že Kubernetes a odvozené vlastně technologie ty původní Docker technologie docela převálcovaly a dneska věci jako Docker Swarm a podobně se úplně nepoužívají. Takže Docker to vymyslel, ten princip se stále používá a bylo to nahrazeno něčím jaksi jiným. Ten podman, když se podíváte, co vlastně umí, tak zjistíte, že některé věci neumí a ty věci, které neumí, vlastně doplňují další nástroje, které se typicky instalují s podmanem, a to je Scopel a Builda. Podman dělá správu kontejnerů, spouští kontejnery, stahuje image, připravuje kontejnery pro to, aby běžely, tak dále. To znamená ten normální management toho běhu kontejnerů. Scopel umí velice dobře pracovat s imagemi, to znamená umí je různě kopírovat, transformovat z jednoho formátu do druhého, umí komunikovat se spoustou těch registries a je prostě vhodnější na to, abyste přesouvali image z jednoho místa na druhý. Builda, což je zkoumulení na slovo builder, slouží k tomu, aby se vytvářely image a ve skutečnosti ho podman používá, když chce vytvářet image. Ten důvod, proč to je takhle rozdělený, spočívá v tom, že podman by měl být opravdu drop-in replacement příkazu Docker, a protože příkaz Docker umí, ten Docker build, respektive má ten Docker build, tak z toho důvodu a to musí umět i ten podman, ale ve skutečnosti vlastně volá tenhle ten builder.
Tak, takže teďka mám pro vás připravený dvě ukázky. Ty ukázky budou celkem tři. Na obrazovce byste měli mít odkaz do GitHubu, kde Rick Megan z Red Hatu připravil tyhle ty demo. Můžete si je bez problémů stahovat a zkoušet. Bude to vlastně jedna věc. Web server, naše data a budeme ho implementovat vlastně třemi různými způsoby. Takže první z nich je vlastně klasický Linuxový přístup. Ten jenom zmíním a nebudu ho snad ani ukazovat. Podíváme se vlastně na to, co je v skriptech, které se týkají a počkáme, se nasdílí ta obrazovka. To úplně nevypadá. Tak. Dobře. No, konečně. Dobře, takže jsem v tom adresáři s příklady, stáhnul jsem si ten git a například demo jedna. Demo 1 obsahuje dva skripty. První je skript, který udělá tu instalaci, ten setup, a já ho jenom tady komentuju. Pokud jste někdy spravovali nějaký Linuxový stroj, tak asi bude celkem jasné, o co se jedná. Takže první věc je, nainstaluju Apache, respektive HTTP démona. Druhý krok je, nastavím toho démona jako službu, to znamená, systém D se o něj bude starat a bude ho spouštět při startu systému a ten systém bude běžně fungovat. Typicky na tom stroji bude někde nějaký firewall, to znamená, já ten firewall musím instruovat, že má HTTP provoz nějakým způsobem pouštět ven. V tuhle chvíli mám vlastně běžící web server, který mi bude ukazovat nějakou standardní webovou stránku a já bych chtěl, aby ukazoval tu moji webovou stránku. To znamená, je potřeba okopírovat moje data na to správné místo. Takže tohle je věc, kterou uvidíte v různých tutoriálech v podstatě, nebo je k vidění už desítku let a je dobře jaksi prozkoumaná, má to několik nevýhod. Jedna nevýhoda spočívá v tom, že nejste schopni že je poměrně těžké si spustit víc těch web serverů, protože oni si budou vzájemně konkurovat v konfiguraci a je potřeba vlastně to velice dobře ošetřit. Nicméně dá se to udělat a na Linuxu systém D má takzvané templatey, kde se to dá udělat. Nicméně my se chceme bavit o kontejnerech, takže se podíváme na to, jakým způsobem to je řešeno na těch kontejnerech. To je příklad 2. Tak, spustíme si setup container a teďka, co tam vidíte? Vidíte tam, že se musím přihlásit. Několikrát. To je ta nevýhoda, že ten podmen může vlastně, nebo že můžu vlastně spouštět ty věci jako normální uživatel. Ten výpis, který tady vidíte, je 7 kroků, které jsou definované v Dockerfilu a ten skript mi vlastně vytváří nový image pro můj kontejner. Takže podíváme se do toho Dockerfilu, ať vidíme, co ty jednotlivé kroky znamenaly. Vidíte, že ten Dockerfile je poměrně stručná záležitost a co je důležité vidět, je
že každý z těch příkazů, nebo skoro každý z nich, přidává jednu vrstvu do container image. A v podstatě ubrat ty vrstvy není úplně jednoduché. Takže většinou, když se budete zabývat nějakými trošku složitějšími kontejnery, tak uvidíte, že se vlastně ty kontejnery vyrábí ve více fázích a je snaha vlastně eliminovat počet těch vrstev na nějakou rozumnou mez. Takže co ten Docker file znamená? První věc je, nebudu začínat na mohle louce, budu prostě používat už existující image. Je to nějaký generic CentOS, to znamená, bude to vlastně založeno na CentOS 8. Což mě docela překvapuje, a protože existuje něco lepšího, říká se tomu Universal Base Image, neboli UVI, v našem případě 8. A další věci, které tady jsou, maintainer, celkem nedůležitá záležitost. Co je důležité, je, že já můžu při vytváření toho kontejneru si něco spustit. Takže v tuhle chvíli já instaluju do toho kontejneru. A já si dobře uvědomuji, že jsem vám říkal, že ty instalace bys tam dělat neměl. Nicméně tohle je jenom pro jednoduchý příklad. Potom si skopíruju ty soubory, které potřebuju, nastavím k ním přístupová práva a definuju příkaz, kterým se bude ten kontejner spouštět. V tuhle tu chvíli by mělo být už hotovo. A ten setup kontejner mi vlastně spustí ten můj kontejner v rámci mého systému. To je tohle. Aj. To se mi úplně nepovedlo. Myslím, že mi právě opustil opustil můj terminál. Tak se k němu podívám. Zpátky ne, jsme zpátky. Dobrý. Co je tady zajímavé, je, že my vlastně potřebujeme, aby ten kontejner vystoupil ze své izolace a aby byl přístupný po síti. Což se dělá tímhle způsobem. Já říkám, že chci port namapovat někam ven. A otestovat si to pak můžu tím, že se podívám do toho daného kontejneru, což je ten následující příkaz, copy, URL, dále. Ten příkaz je napsaný velice sofistikovaně. A jak vidíte, úplně to nefunguje. Takže můžeme zkusit něco jednoduššího. A mi ukáže, že mi tady běží nějaký ten web a že mapuje ten port na můj port 8080. Takže když se podívám na localhost a port 8080, měl bych dostat tu správnou odpověď. Jo? Takže vlastně tady vidět, že ten podmen rád funguje. Když se podívám na můj prohlížeč, tak ten localhost 8080 mi tak něco zobrazí. Takže mám kontejner, který hezky funguje v mém systému. Podman má ještě hezkou vlastnost, kterým se říká podman export, a on mi umí připravit vlastně konfigurační soubor pro to, aby se z něj stal klasický servis. Nicméně teď se podíváme na jinou věc. A teď se podíváme na to, jak se potom pracuje s těmi kontejnery v rámci Kubernetes. Tak, ten systém Kubernetes má zajistit, že naše aplikace poběží pokud možno bez přerušení a že se o sebe budou co nejvíc automaticky starat, tak aby jeden operátor byl schopen obsloužit spoustu aplikací. To je jedna věc. Druhá věc je, že chceme, aby ten systém podporoval a
continuous delivery, continuous deployment a continuous integration samozřejmě. To znamená, musí tam být mechanismus, který jednoduchým způsobem umožní nahrazovat aplikace její novější verzí a pokud možno i možnost, aby jsme to dokázali vzít zpátky v případě nějakých problémů. Pokud jste se někdy dívali na nějaká demo, tak umožňuje také nějaké ty pozvolné přechody mezi aplikacemi v podobě různých canary releaseů a tak dále. Dneska se podíváme jenom na ty základy. OpenShift by měla být chytřejší Kubernetes platforma, protože se tam snažíme vlastně automatizovat, co nejvíc to jde. Vidíte, že samotný Kubernetes je postaveno nebo běží nad Red Hat CoreOS operačním systémem a navíc je tam několik vrstev Automated Operations a plus další vlastně předkonfigurované služby. To znamená, když máte vlastně holý Kubernetes, musíte si definovat a implementovat vlastní monitoring, vlastní logování, musíte používat registry, externí nebo si definovat vlastní. Další věc, aplikační služby, aplikace, které potřebujete na podporu vašich aplikací a tak dále, podpora vývojářů a podobně. To znamená, to je to, co je navíc OpenShiftu proti Kubernetes. Tady máme podrobnější obrázek. Co je důležité vědět, je, že z důvodu větší spolehlivosti a jednoduchého managementu se vlastně manažuje OpenShift společně s CoreOS, a CoreOS vždycky odpovídá verzi OpenShiftu. To znamená, existuje jediná verze operačního systému, která pro danou verzi OpenShiftu je použitelná. Díky tomu se eliminuje spousta potenciálních problémů s tím, co je kompatibilní s čím a co má být nainstalováno a tak dále. To znamená, ten CoreOS je vlastně, řekněme, neměnitelný operační systém, víceméně neměnitelný a s každým updatem OpenShiftu nebo upgradeem OpenShiftu se upgradeuje i ten operační systém, který je pod tím. A snaha je, aby i management toho operačního systému byl z té OpenShift vrstvy. To znamená, je tam mechanismus, pomocí kterého vy přistupujete vlastně z OpenShiftu do CoreOS, když potřebujete něco dělat a je snaha, abyste nepotřebovali něco dělat. Další věc je, že to je celé, že OpenShift je potom rozdělený na OpenShift Kubernetes Engine a OpenShift Container Platform. OpenShift Kubernetes Engine se stará o to, aby ten Kubernetes fungoval, to znamená, jsou to ty automatizované operace, over-the-air updates, kdy vlastně update toho celého OpenShiftu spočívá v tom, že zadáte jeden příkaz a on by se o to měl postarat. Pokud jste někdy měli co dočinění s OpenShiftem 3, tak je to velká úleva. Pokud se ptáte, co se stane, když se to nepovede, tak zatím se nám to vždycky povedlo. To je ta správná odpověď, si myslím. Pokud se to nepovede, tak je potřeba obnovovat zálohy. Monitoring out of the box. Nicméně můžete si upravovat, případně implementovat i jinak. Registry, to znamená všechny image, které se vyrobí v rámci OpenShiftu, protože OpenShift potřebuje, podporuje i vyrábění image, tak se ukládají do interního registry a výhodou je, že to je jakási cache, kde máte vlastně všechno, co potřebujete. Networking, router, vlastně poskytujete síťové služby a ty služby mezi sebou, pokud budete používat ten princip mikroservisu, který je docela populární, spolu taky musí komunikovat přes vlastně síť. To znamená, to síťování je nějakým způsobem vlastně definováno jako software defined network a je to vlastně považováno za ten cluster service. Router, to je vlastně specifická věc pro OpenShift zase. Když chcete, aby vaše aplikace byly přístupné zvenčí, je potřeba vlastně je nějak zpřístupnit a v OpenShiftu to už je nakonfigurované pomocí toho routeru a pomocí routes to takhle bude fungovat. Kubevirt, OLM a Helm, Operator Lifecycle Management, Manager.
A o tom se ještě budu zmiňovat. Vidíte, že ten Core OS může pracovat od fyzických strojů až po nějaký cloudy, kdy vy si můžete vybírat, co všechno je pod vaší správou a co všechno máte vlastně outsourcovaný. To znamená, vy můžete mít vlastně fyzický stroj, na kterým instalujete OpenShift, až po možnost, že si vlastně pronajmete manažovaný OpenShift na nějakým veřejným cloudu. Nebudete si ho budovat sami, budete vlastně jenom spouštět vaše aplikace. A jak se dá dostat, promiňte, teď jsem si všiml toho dotazu, jak se dá dostat do webového rozhraní Image Registry v OpenShift 4? Právě přes ty routy, akorát si nejsem jistý, jestli to webové rozhraní vůbec jaksi existuje, jestli tam jako defaultně je. Přiznám se, že to jsem nikdy nedělal, takže omlouvám se na tuhle tu otázku, neznám přesnou odpověď. Je možné, že je potřeba, vlastně, pokud chcete mít webové rozhraní, to nějak dokonfigurovat. OK. Další věc. OpenShift Container Platform, Service Mesh, Serverless, CI/CD podpora, Full Stack Logging a tak dále. Service Mesh je věc, která má právě pomoci s managementem aplikací, které jsou založené na mikroservisech, to znamená, je tam velká komunikace mezi těmi mikroservisy a Service Mesh nám umožňuje zaprvé definovat ten tok těch dat, definovat přístupová práva, kdo k čemu může přistupovat a umožňuje nám sledovat tok těch dat, což je vlastně jedna z věcí, která nám vlastně může být velice pomocná. Serverless, to je vlastnost, která je k dispozici i vlastně jinde než na OpenShiftu, tady je podporovaná, dobře nakonfigurovaná. To je ten princip spouštění služeb jenom, když jsou potřeba. To znamená, nikde vám neběží zbytečně čekající proces nebo kontejner, který by vlastně zabíral prostředky, když nejsou potřeba. Build Cloud Native Applications, Application Services. Máte k dispozici velkou sadu už předpřipravených prostředí pro nasazení aplikací v různých programovacích jazycích. Máte tam databáze, které se velice jednoduše dají deploynout. V podstatě jenom dáte svoje data a databáze může poskytovat své služby. Veškeré vlastně většinu Red Hat aplikací můžete mít i ve formě toho vlastně služby v OpenShiftu. To znamená, je tam spousta předkonfigurovaných věcí, vy si vybíráte v podstatě z katalogu. Další věc je podpora vlastně produktivity a podpora podpora vývoje. Máte k dispozici vlastně i jednoduchou CI/CD pipeline ve formě build konfigurace, kdy vlastně pomocí builder kontejneru a kombinace builder kontejneru a vašeho zdrojového kódu můžete automaticky nasazovat aplikaci pokaždé, když se ten zdrojový kód změní nebo když se změní ten builder kontejner. Existují různá rozšíření pro vývojáře, tak aby ze svého vývojářského prostředí byli schopni vyvíjet pro a nasazovat do OpenShiftu. Existuje něco, čemu se říká Code Ready Workspaces, kdy máte vlastně to vývojové prostředí integrované do kontejneru, kde se spouští a spouští vlastně kdekoliv potřebujete. A když máte vlastně vzdálený přístup na nějakého centrálního Git repository, tak to funguje dobře. Code Ready Containers, to je způsob, jak si spustit OpenShift na vašem stroji a je to vlastně virtuální stroj, který má předkonfigurovaný celý OpenShift.
Takže tohle je vlastně, jak probíhá nasazení OpenShiftu. První věc, ten cluster installer by měl být velice jednoduchá záležitost, potřebuje nějakých 5-6 parametrů k tomu, aby vlastně dokázal nainstalovat a vytvořit OpenShift cluster. Application developer potom by měl být jednoduchým způsobem schopen nasadit aplikace do OpenShiftu. V podstatě, pokud je vývojář schopen vyrobit aplikaci, tak může trvat den, dva, než ho zaškolíte, jak z toho vyrobit kontejner. Když umí udělat kontejner nebo respektive kontejner image, tak jsou jednoduchá pravidla, která vysvětlíte za hodinu a takový vývojář je schopen generovat kód, který bude dobře a jednoduše nasaditelný do OpenShiftu. Potom samozřejmě je to management toho klastru a ty aplikace potom jsou k dispozici do veřejného internetu. OpenShift a vlastnosti OpenShiftu. Jednoduchá instalace OpenShift 4. Pokud jste někdy instalovali OpenShift 3, určitě si to myslet nebudete. Správa pomocí operátorů, to je věc, která se hodně posunula od OpenShiftu 3. Operátorech se ještě zmíním. Jednoduché aktualizace, to už jsem tady říkal, je tady jeden vlastně operátor, který se o to stará. Vy ho akorát upgradeujete a tím způsobíte upgrade celého OpenShiftu. CoreOS, optimalizovaná atomická varianta operačního systému a v podstatě byste měli vždycky používat CoreOS. Je to povinné na té řídící infrastruktuře, na té takzvané control plane a u těch výpočetních nodů je tam alternativa, ale není nutné to používat. Automatizovaná alokace zdrojů, včetně automatizovaného provisioningu dalších strojů, pokud byste to potřebovali. To znamená, OpenShift sbírá metriky, co se týká zatížení a na základě těch metrik vy můžete automaticky škálovat vaše aplikace, to znamená spouštět víc kontejnerů, pokud je to potřeba. A v OpenShiftu 4, pokud máte pod OpenShiftem nějakou platformu, která umí automaticky vytvářet, má nějaké aplikační rozhraní na automatické vytváření dalších strojů, tak ten automatický scaling se dá nasadit i na virtuální stroje. To znamená, nestíhá můj cluster, můžu ho rozšířit o další stroje. Webová konzole jsou lidi, kteří mají rádi příkazovou řádku a jsou naopak lidé, kteří dávají přednost nějaké vizualizaci. Webová konzole v každé verzi OpenShiftu zahrnuje vlastně nové a nové záležitosti a umožňuje dokonce pomocí pluginu tam přidávat nějakou funkcionalitu dodavatelů svých aplikací. Znamená, pokud máte třeba nějaký operátor, který se stará o nasazení vaší aplikace, můžete k němu dodat i plugin do webové konzole. Interní image registry, to už jsem tady říkal. Teď jsem si uvědomil, že za ty 3-4 roky, co dělám s OpenShiftem, jsem nikdy nepocítil touhu přistupovat k interní image registry přes webové rozhraní. Takže opravdu omlouvám se, tohle jsem nějak zanedbal. Ale dobrá připomínka, podívám se na to. Jednoduché nasazení aplikací. V podstatě jedním příkazem vyrobíte aplikaci, která může být i celkem komplexní. Tak, jak vypadá to jednoduché nasazení aplikací? První věc jsou takzvaný templates. Když potřebujete nasadit aplikaci do OpenShiftu, tak v podstatě říkáte, chci vyrobit takové a takové, na tom říkám objekty, v oficiální dokumentaci to jsou resources a ty resources můžou být Kubernetes nebo specifické pro OpenShift. Jeden z těch resourceů jsou ty vzory, ty templatey. A v podstatě je to parametrizovaná definice zdrojů nebo objektů té vaší aplikace. Takže já můžu doplnit věci, jako je třeba heslo pro přístup do databáze, počet podů, respektive kontejnerů, který mají vzniknout a tak dále. A na základě toho vznikne ta moje aplikace. Source to image je způsob, jak na základě vašeho zdrojového kódu, typicky někde v nějakém Git repository,
rovnou nasadíte aplikaci, respektive source to image z toho vyrobí container image. No, OpenShift jako takový se zálohováním persistentních dat nijak zvlášť nepomáhá. Umožňuje vám tam nasadit většinou vlastně enterprise grade storage řešení, ale ty jsou v podstatě externí. To OpenShift moc neřeší. Ten řeší, jak když máte někde nějaký storage, jakým způsobem je alokovat do aplikací. Takže tuhle věc musí zařídit vaše storage řešení nebo vaše aplikace. No, tohle to není úlohou v OpenShiftu. Můžete v OpenShiftu nasadit zálohovací aplikaci. To se dá. A existují řešení na zálohování konfigurace OpenShiftu. To je taky ono, ale to nejsou ty persistentní data, o kterých se bavíme. Takže typicky máte nějakou databázi, která buď to běží v OpenShiftu a má za sebou persistent storage. Ne, a tam je potřeba nasadit nějaké zálohování, a nebo máte externí databázy, kde se to externě zálohuje. Takže OpenShift jako takový out of the box umí zálohovat svoji konfiguraci, ale pro zálohování persistentních dat tam může mít nějaké ty ready-made aplikace, ale není to vlastně součástí toho OpenShiftu jako takového. Vůbec, co se týká persistentních dat, ty persistentní data většinou se berou tak, že o to se stará nějaké externí storage zařízení. OpenShift má vlastně nadstavbu nad tím, kdy vám zjednodušuje ten management, ale vlastně řešení zálohování vašich aplikačních dat dále je na vaší aplikaci. Build configs. Build configs jsou vlastně zase specifické objekty nebo resources, které přidal OpenShift do Kubernetes a mají za úkol definovat, jak vlastně se nasazuje builder image a váš zdroják k tomu, aby vznikla aplikace, kterou chcete nasadit. Pokud vám tohle nevyhovuje, je to na vás moc jednoduché, je možné integrovat nějaké CI/CD pipeliny, většinou se to používá teda Jenkins, a na základě těch CI/CD pipelines potom vlastně ta aplikace může automaticky být nasazená do OpenShiftu. Application runtimes, to jsou předpřipravené image, které vlastně Red Hat poskytuje, jsou na stejné úrovni jako aplikace, které máte v instalačních balíčcích, to znamená ten patch level je stejný, máte stejný opravy chyb a tak dále. OpenShift operators. Operátory jsou takzvaný custom controllers, což pokud neznáte OpenShift, to vám moc neřekne. V podstatě jde o to, že vy jako autor aplikace víte, jak se ta aplikace má nasadit a jak se o ní starat. To znamená, vy tyhle ty znalosti nějakým způsobem implementujete do toho kontroleru, do toho operátoru a ten operátor pak dohlíží na vaši aplikaci. Stará se o to, aby se aplikace správně nainstalovala. Stará se o to, aby se správně nakonfigurovala. Stará se o to, aby proběhl dobře upgrade. A podle toho takzvaného maturity levelu by to mělo být vlastně od jednoduché instalace, což je ten maturity level 0 nebo 1, až po úplnou automatizaci, kdy to řeší problémy, kdy ten operátor řeší problémy s nedostupností aplikace, řeší ty upgrady a tak dále. A v podstatě vy jenom nainstalujete operátor, pak už byste se o nic nemuseli starat. Ty operátory používají něco, čemu se říká custom resource definition, to je vlastnost Kubernetes, a umožňuje vám to definovat chování toho operátoru pomocí vámi definovaných objektů. Red Hat přichází zase vlastně s centrálním úložištěm pro ty operátory, což je Operator Hub. A pokud potřebujete nainstalovat nějakou známou aplikaci, typicky jsou to databáze, kdy ta implementace není tak jednoduchá, tak z Operator Hubu si nainstalujete operátor, který instaluje nebo který se stará o tu databázi, a potom vlastně na základě toho, že nadefinujete ten custom resource pro vaši potřebu, se operátor postará o to, aby se to správně nainstalovalo, případně se stará o ty upgrady a tak dále. Abyste mohli ty operátory vytvářet, nasazuje nebo Red Hat poskytuje něco, čemu se říká Operator Framework. Ten Operator Framework
Ten operator framework se vlastně používá k tomu, když chcete vytvářet vlastní operátory. Jak se konfiguruje odmazávání logů v interním Elastiku v závislosti na objemu dat? Zase tohle to není věc, o který bych se měl starat OpenShift, to je daný tím, že vlastně aplikace Elasticsearch ukládá nějaký data. Takže u toho Elastiku, který je předkonfigurovaný v OpenShiftu, bude nějaký custom resource a v tom custom resourceu máte nějakou konfiguraci. To znamená, v případě, že to je vlastně ten Elastic, který je nasazovaný operátorem v OpenShiftu 4, tak se podívejte na konfiguraci toho daného operátoru, ta konfigurace je v custom resourceu a tam to buď je, no máte štěstí, nebo to tam není a musíte vlastně tuhle věc vyřešit v rámci konfigurace toho Elastiku. V případě toho Elastic stacku nebo Fluentu a tak dále, který je k dispozici v OpenShiftu, je to v custom resource, který definuje nebo který nastavuje ten operátor. Můžeme se podívat, jestli bude čas, jak vlastně to vypadá v té instanci OpenShiftu, kterou tady máme. Observability. Observability. Koukám, že jsem trošku přetáhl, takže jenom rychle. Abyste byli schopni s tím systémem pracovat, musíte vědět, co se tam děje. Prometheus slouží k tomu, abyste monitorovali metriky, které produkuje jako OpenShift, tak vaše aplikace. A už jsme u toho logování. Elasticsearch ukládá data, Fluentd je sbírá a Kibana slouží k tomu, abyste se na ně mohli podívat. Zase out of the box v té instalaci, tohle byste měli mít k dispozici. Tak, teď se podíváme na ten poslední příklad, který je tady k dispozici. Já jsem ho pro jistotu už nainstaloval, nicméně projdeme si ty jednotlivé kroky, které vlastně vedou k tomu, aby ta věc fungovala. Tak je to demo 3. Takže jsem v projektu webinar. Zase projekt je věc, která je trošku upgradeovaný namespace z Kubernetes a slouží k tomu, abych mohl řídit přístup k jednotlivým aplikacím na základě uživatelů a skupin, to znamená role-based access control tam je. Tohle jsou všechno vlastně ty základní objekty, kterými vznikly v rámci toho, že jsem spustil build proces, to je ten build config a source to image. A já jsem vlastně nejdřív vyrobil image a pak jsem image příkazem deploy deployoval, což znamená, že teďka mám jeden pod, což je kontejner obalený ještě do dalších řekněme, informací. No a tohle to všechno vzniklo na základě volání velice jednoduchý příkazový řádky a je to všechno v tom skriptu. Takže se na ně podíváme. Tak, první věc, potřebuju si vyrobit ten prostor, ve kterém budu dál pracovat. Říká se tomu projekt a příkaz ocení project mi ho vyrobí a správně mě tam nastaví, připraví tam takové věci, jako je nastavení přístupových práv do interního image registry, nastavení přístupu k API a tak dále. A všechno, co potřebuju, abych vyrobil aplikaci, je zavolat příkaz OC new app. Ten OC new app je, řekněme, poměrně chytrá záležitost.
On si nejdřív zjistí, co jste mu dali na příkazový řádce a má asi 10 variant toho, co na ty příkazový řádce najde a jakým způsobem to interpretuje. Výsledkem je právě to, že tenhle ten jeden příkaz OC New App mi způsobil to, že se tam vytvořil tam build config, deployment config, replication controller, service a ten pod, respektive ty kontejnery, který tam běží. Tím vyjmenování těch zdrojů vás nechci ohromit, tím jenom říkám, že ta aplikace jako taková vám velmi zjednodušuje nasazení těch vašich aplikací. Co mi ten příkazový řádek říká, je, že budu pracovat s web serverem, že někde musí existovat takzvaný builder image, který má v sobě HTTPD, daemona, a že do tohohle toho, že tenhle ten builder image chci zkombinovat s nějakým git repozitory nebo s nějakým gitem, který obsahuje tými příklady. A protože toho obsahuje víc, tak tím kontext mu říkám, co přesně po něm chci. To znamená, aby z tohohle toho git repozitory vzal adresář demo 3 files a ten vlastně použil k tomu buildu. Jméno té aplikace bude My Web App. Co je zajímavé, je, že já tady mám OC New App a žádný z těch zdrojů se nejmenuje aplikace. Tady se používá jedna velice zajímavá vlastnost Kubernetes a to jsou labels a label-based selector. Vlastně s těma objektama v tom OpenShiftu pracujete buď to na základě jejich jména a typu, a nebo pomocí selektorů dáte dohromady nějakou skupinu těch zdrojů. Ta skupina těch zdrojů, která vznikne s tím OC New App, má label aplikace rovná se My Web App a to vám umožňuje s tím manipulovat jaksi najednou, což je úplně skvělá věc a často se to používá. Já se teďka podívám na webovou konzoli, abyste viděli, jak ta webová konzole vlastně zobrazuje stav OpenShiftu. Takže tohle je webová konzole. Já teď mám vybrané všechny projekty. Tam vidíte, co všechno vlastně vzniká, když se instaluje OpenShift. Jediný, co já jsem vlastně nainstaloval, je ten projekt webinář. Ten projekt webinář je tady reprezentovaný takzvaným topology view. Tím, že vlastně pohled vývojářů a administrátorů na OpenShift je jiný, tak vlastně ten webový interface se rozdělil na část pro administrátory a na část pro developery. Já se dívám na tu část pro developery a mám tady takový hezký obrázek. Ten má několik věcí, které jsou, které mi můžou říct, co se děje. Za prvé, tady mi to ukazuje, kolik podů mi běží. Pod jsou ty kontejnery obalené do nějakých dalších věcí. Pomocí podů můžu pustit víc kontejnerů, který na sebe navzájem vidějí, a tak dále. A je tady řečeno, že jeden pod je running. DC My Web App je deployment config, to je konfigurace, která způsobuje, že se ty pody rozběhnou a že nějakým způsobem fungují. A tady ta ikonka mi říká s tím, ta zelená ikonka s tou fajfkou mi říká, že ten build toho mýho projektu, respektive ten aplikace dopadnou dobře. Kdybych tam chtěl přidat nějaké věci, tím příkazem add se dostanu do nabídky, kde si můžu vybrat, jakým způsobem budu ten svůj projekt rozšiřovat. Můžu tam naimportovat kód z Gitu, můžu tam spustit container image, můžu si sehnat Docker file a vyrobit si ty kontejnery. Můžu přímo definovat ty zdroje pomocí YAML nebo JSON definice. Já můžu mít prostě někde nadefinováno, co všechno má vzniknout, když to rozumím, tak prostě si řeknu, že tam má vzniknout nějaký pod, tam má být nějaký kontejner a tak dále. Pak je tady katalog, kdy vlastně můžu si vybrat různé způsoby nasazení. Takže kdybych chtěl třeba nasazovat nějakou aplikaci, která je v Django a jako databázi bude používat Postgres,
tak si na to tady kliknu, bude to z templateu a jediné, co musím udělat, je vyplnit tady vlastně tenhle ten wizard a tím bych tu danou aplikaci mohl spustit. Znamená, to je výhoda zaprvé toho, že OpenShift přichází se spoustou už hotových věcí, aplikací, templateů a tak dále. A současně je tady ten webový interface, který mi může vlastně pomoct při rychlé orientaci v tom, co se vlastně děje v mém OpenShift klastru. Vidíte tady vlastně nějaký dashboard, nějaký overview, kde vidím adresu mého klastru, jeho ID, prostě informace o tom, co je to zač. Inventář, to znamená, kolik mám nodů, kolik tam vlastně běží těch strojů, kolik tam funguje vlastně podů a jaký mám vlastně storage záležitosti. Takže vlastně je to nějaký přehled a pak se můžu vlastně dívat na spoustu zajímavých vlastně záležitostí, které se týkají managementu OpenShiftu. Vzhledem k tomu, že už úplně brutálně přetahuju, tak je jenom upozornění. Tohleto běží na mém prastarém laptopu a jmenuje se to Code Ready Container. To znamená, když vy chcete si začít hrát s OpenShiftem, buď to si ho někde seženete online, což možnosti jsou, anebo si nainstalujete Code Ready Container, kde uvidíte, jaké jsou možnosti hlavně pro vývojáře. Code Ready Container je pro vývojáře. Může tam chybět pár věcí, které by vám normálně pomáhaly s administrací. Tak já se vrátím k naší prezentaci. Tohle to jsem vám v podstatě už ukazoval, ještě jsem vám neukazoval ten výsledek. Tak, teďka pár slov o tom, jak se ty příklady týkají toho, co vás můžeme naučit v různých kurzech. Takže ten příklad jedna byla klasická administrace Linuxu, což jsou kurzy Red Hat RH 1.3.4 až 2.9.4. Jsou to kurzy na administraci Linuxu a oproti Red Hatu 7, pokud jste byli na našich kurzech o Red Hatu 7, je tam velký důraz na automatizovanou správu pomocí Ansible. To znamená, tam, kde v těch kurzech byly ukázky konfigurace třeba právě toho web serveru, tak bude spíš práce s Ansiblem, bude tam zmíněna webová konzole, protože stejně tak, jako je webová konzole pro OpenShift, webová konzole pro samotný operační systém je k dispozici taky, interface vypadá podobně a dají se v tom například manažovat ty kontejnery. Ten příklad dva jsou kurzy DO 090 a DO 180, což jsou kurzy, které se lehce dotknou OpenShiftu, ale hlavně vás vybaví, co se týká vlastně práce s kontejnery. To znamená, jakým způsobem vyrábět kontejnery, řídit kontejnery, jaký jsou vlastně možnosti práce vlastně s jednotlivými registry a tak dále. Ten příklad 3 je potom už víc na ten OpenShift jako takový. Ty kurzy DO180 a 280 jsou spíš pro administraci a ta 288 se hodí pro vývojáře. Red Hat OpenShift Learning Path je to, co by vám mělo ukázat, co potřebujete. Já se kouknu na vlastně online verzi toho nejnovějšího, té nejnovější nabídky. Tak, teďka vám to ještě sdílím, že? Tak, to je ono. Je to ono? Je to. Já to trošku zvětším. Tak jsou to takzvané skill path, kdy si řeknete, co vlastně potřebujete a uvidíte vlastně, jaký
jakou sadu školení a případně certifikačních zkoušek byste měli používat. Takže Red Hat Specialist in OpenShift Administration, administrátor. To jsou ty kurzy DO 080, DO 90, DO 180 a DO 280, případně DO 380, kdy je to řekněme pokročilá administrace. Naopak pro developery je vlastně už sada speciálních kurzů od toho AD 183 až po vlastně ty pardon, pro Java vývojáře, Cloud Native Developer, zase další možnosti. Pro Specialist in OpenShift Application Development se předpokládá, že od té 180 se potom oddělíte na DO 288, kdy vlastně si budete zkoušet nasazení aplikací z různých zdrojů, různým způsobem nasazování komplexnějších aplikací, kdy musí spolupracovat více půdů a tak dále. Je tam pak zkouška. A potom pro Native Microservice Development je tam další vlastně kurz, to je ta 378, a zase je tam nějaká ta zkouška. Případně můžete pokračovat na Building Resilient Microservices. Tak, teď se vrátím k té prezentaci. V rychlosti vám ještě ukážu, jaké jsou možnosti školení, pokud byste chtěli. Se přímo jaksi školit s námi. Takže možnosti jsou virtuální výuka, online learning courses a nebo virtuální výuka u zákazníka. Je nám líto, ještě vám nemůžeme nabídnout jaksi školení osobně. Výhodou toho té virtuální výuky je, že máte k dispozici živého instruktora, kterého se můžete ptát a který vám může pomoct. On má přístup do vašich labů a umí vám vlastně ještě tak napravit vaše chyby. U zákazníka v podstatě to samé s tím, že to můžete objednat, jak potřebujete. A online learning je vlastně subskripce, kde máte přístup k těm nakonfigurovaným labům, máte k dispozici ty školící materiály, ale už nemáte toho instruktora. Tak, protože jsem už úplně hrozně přetáhnul, tak se vám za to omlouvám a jestli chcete ještě ode mě něco komentovat, vysvětlit, tak tady ještě chvíli budu a doufám, že se s vámi setkáme na jednom ze školení, které se bude týkat OpenShiftu. Takže zatím nashledanou.